videa a zase budou třeba asi 2 díly, nevíme. Možná to vejde do jednoho celého videa. Doufám, že se vám to bude líbit. A můžeme se na to pustit. To je hezké ráno. Zlatíčko. Co je, mami? Pojď na snídani. Já se těším, já Na dívance. A těším se, až budu mít tu sestřičku. Kde mama je papání? Mami, ty jsi to asi snědla už. Víš, že máš dneska narozeniny? Já vím, já se moc těším. Tak běž se nachystat aktovku, jo? Já nachystám se, já ji mám vlastně na sobě. Už. A máš věci? Ještě nemám. Tak se pro mě běž. Musím si je tady urobit. Tak, jedeme. Ano, jedeme tam. Se těší. My jsme na tam. Ikemu. Tady je naše autíčko, to dělám. Pojď, jdem ti přes vodu? Jo. Děláš, nevíš to. To já musím říct. Dítě, neutop se. Neutopím. Pojď do já ho odemču. Jo, půjdu. Nemůžu jít na ty místa. Jdi dozadu. Já odejdu. Mami, já se těším, až budu mít sestřičku. Mami, kdy už tam budeme? Za chvilku. Až tam budem, tak tam budem. Děkuji. Dneska, teď víš, jak mami je to nová radnice? No. Tak ona je taková docela pěkná nová radnice. Já jsem to trochu přejela. Maminko, už poznala, kde je škola. Prosím tě, já tam vidím na zemi luky. To není normální, mami. No to není. Hele, zaparkovala nádherně. Kde? Co to je? To je luk. Snad to bude normální. Škola. Posunku. Ahoj, já si Jedu. skřínku. Jedu. Jo? No, skřínku, počkat. To jsem zapomněla tohle dnešní. Tata zlatíčko. Jo. Papa, mami. Jo, první hodina. A konečně další den ve škole. Tak zavřu si skřínku, já jsem si ji včera zapomněla zavřít. Tak, já už jsem tak šťastná, jdu do školy. Tak my se omlouváme, že nás to jenom omylem vykoplo. Už se doufám, že se to nebude stávat. Jdem pokračovat zase s tím videem. Jo. Tak já hezky jdu do školy za mojí oblíbenou učitelkou. Ahoj, Evo. Ahoj. Já strašně tvoje hodiny. Tady jste učebnice a na tabuli
budou napsané příklady za chvilku. Dobře, vezmu. Tak, Pojď, dobře, jdu. Pojď to přečíst. Už to spočítám. Počkat, mě to nějak nejde. Je to paní učitelka nějaký. Tak už to jdu spočítat. Tak, já to dám. Tak já si rozmýšlím, možná to bude 15, jo, to je dobrý. Ups, je to Penis. Dám 15 a mám i to nejde, paní učitelka. Správně. No tak celá pohodový, tobě dávám 1. Jo. Můžeš se jít nasvačit a pak můžeš mít přestávku jak dlouho chceš. Děkuji, paní učitelko. Ještě mám papír a nakreslím vám obrázek. Ano, já budu v ředitelně. Dobře. Konečně. Vrchlo se. To nemám ráda. Dobře, takové zvoní. To nové zvonění, to se těším. Že tak dobré, je dobré, že to dobré. To je dobrota. Možná si tady ještě za pár penízků koupím nějaký slovo. Jo, ty čipsíčky, ty miluji, mňam. Ještě dokreslit ten obrázek. Pro další třídu. Tak, kreslím. Pro další třídu je. Napíšu se. A ten obrázek si asi už půjdu předat. No, to je dobrota. Vlastně máme za 2 hodiny. Já potřebuji na záchod. Já jsem zapomněla, kde do záchody. Tak tenhle den vlastně je, že je jenom 1 hodina, můžete dělat cokoliv a učitelka to bude už jenom 1 hodinu. Máte čas jí něco říct nebo jí něco dát. Já to jí dám ještě, jí to dám. Klepám. Ano, dále. To je ten obrázek, který jsem vám chtěla dát. Tak mi ho dej tady na papír. Dobře, dám ti ho. Moc děkuju. Je to pěkný. Já jsem ho dělala celou svačinu. Ten je pěkný. Tak ahoj. Ahoj. Ať se máš dobře, můžeš jít klidně i ven. Dobře. Jdu si hrát na hřiště, které mimochodem začalo tam zašlo. A jenom vám chci říct, že tohle je poslední škola. Poslední školní den? Tak já teďka jdu si třeba zacvičit. Nebo ahojte lidi, doufám, že se vám toto video líbí a další část uvidíte potom. No to nějak nestihneme. Bohužel je to nějak, je to konec, je to další část docela na začátku smutná, ale prostě to je tak je. Tak ahojte, doufám, že se vám to užilo. Ahoj.